Tak, já vás tady vítám zpátky ve hře Farmers Life, tentokrát už ve verzi 1.0.15. Vidíte, že tu přetočenou sérii, kterou jsem měl z těch předchozích dílů, tak to už jsem nahrál na YouTube, takže teď budu pokračovat v další. Čeština už je přidaná od nějaký verze 1.0.4 přímo do hry a dokonce v těch nových pečích přibyly i nějaký nový mise. Tak jo, tak jdeme na to. Minule jsme skončili někde v červenci, tuším, takže já si budu muset teď načíst nějaký save. Sedmý měsíc, jasně to byla ta sklizeň, takže začínáme v osmém měsíci. Jdeme na to. Takže minule, jak jsem říkal, byla velká sklizeň. Pokud jenom na datum, jestli jsme v tom správným, červený srpen, 6 hodin. Dobrý, jdeme na to. Já si myslím, že tady bude potřeba dostavit tu garáž, jasný. Takže rovnou mrknem ven na to zvěrstvo. Doufám, že se tam nezměnilo nic zásadního, říkám, od té doby jsem nehrál. Upadl slepičáci, Fluffyho jsem nechával venku. Takže vytáhneme rovnou kravku. Rovnou ji tady odrbem. Jo, více, teď jsem říkal, už se ani nespomenu na ty věci, kde je to drbání. Mi nejde drbat, jo už. Paráda, rovnou z ní zkusíme nějaký mlíko. Tady mi taky něco roste, to jsem ani nevěděl. Takže teď si budu muset rozpomenout i na nějaký to základní ovládání, koukám. Protože už jsem to docela dlouho nehrál. Navíc mi tam radili právě lidi v nějakých... Aha, potřebuji kbelík, no jasně. Radili mi tam dokonce nějaký věci ohledně stavby plůdků a podobně. Paráda, takže mlíčko nějaký bude dneska, doufejme. A dneska se chci zaměřit hlavně, abych zbalil tu žovku, tak budu muset dostavit tu garáž. Takže zbavit se toho bordelu, co tam máme na farmě, to bude asi nejlepší. Sehnat hlavně nějaký eternit. Já vím, že nějaký je v tom lese okolo té farmy, tak zkusíme něco tam pohledat. A v nejhorším nějaký nakoupíme v tom městě, protože mám spoustu toho bordelu na té farmě, kterýho se stejně potřebuji zbavit. Tak navíc, pokud si tam dotáhnu nějakou ženštinu, tak bych to tam mohl mít pěkně vyčištěný aspoň. Dobrý, takže mlíko máme. Kravku můžeme nechat asi venku. Tak, jak jsme na tom s jídlem, ale mám tady nějaký kousky, smažená drůbež. Dobrý, konzumovat. Tady koukám, že už jsou opravený, jak tam byly rozhozený ty fonty, takže to bylo jenom nějakým tím pečem minule. Ti dáme hnoj ještě. Koukám, kde zůstal Fluffy vůbec. Chlapici tady mají ještě něco, dobrý. Hodit mezerník, OK. Tak, jak to vypadá? Tak to máme tady. Hned vedle nějaký ten bordel, toho bych se právě chtěl zbavit. Hele, tady nám ještě něco roste. Stranit plevel, jasně, to byl ještě ten hrášek který, a cibule, který jsem tam sázel někdy v noci. Dobrý. Už tady nejde ten plevel. Co to je plevel vůbec? No, napíše mi to nic, jako odstranit, ale dobrý, něco tady roste. Kukuřice dokonce. Dobrý, zelí. 39 hodin, tak to snad ještě do té zimy stihnu. Co máme tady? Nějaký balíky zatím neřeším. A jak skončila ta garáž, moje slavná? Jo, ale tam mi toho chybí docela dost ještě, no. OK. Tak, a radili mi právě lidi pod těma videama, že ten hnusný plot opravdu jde zbourat přes nějaký ten mod výstavby. Tak to schválně vyzkoušíme. Ještě tady mi něco roste dokonce, a to je co? Ale za 2 hodiny cukrová řepa, paráda, takže zase bude nějaký cukroš. Tohle vedle, co to je, pro boha.
Rášek, OK. Zkusíme ten plot, ten strašný. Prej to jde přes ten mod výstavby a zbourat. Oh, super, super. Zničit tohle. Aha, tak i tohle se to jde zničit. Paráda. Tak to je to, co jsem neviděl, za to díky. V těch návodech mi to tam lidi psali, že ten hnusný plutek. Paráda, takže si z toho aspoň uděláme tady fajnovou zahrádku jenom. Tak jo, hele, uslyším Fluffyho. Paráda, a pak ty branky nebo ty plutky si tam můžu. Aha, už ho slyším, ale i vidím. Pojď ty hejzlíku. Ej, a proč mi nejde? Proč mi nejde se pohybovat? Já jsem zase, ježiš, co tam mám? 120 prken, jo. Tak Fluffy, ty hejzlíku, pojď sem. Něco ti požírá úrodu, pojď ty hejzle. Takže jo, takže zničením toho plutu. Aha, jsem se naládoval 120 plaňkama. Tak si musím, kolik že to bylo kilo pro boha. 1260 z 500, jo, to jsou kusy. To jsem se lek, ale stejně jsem přes váhu. Dobrý, no, tak budeme mít aspoň nějaký dřevo, který bohužel na tu stavbu nepotřebuju. Já potřebuju zrovna eternit. Tyhle, takže kdybych něco takhle zboural, tak z toho budu mít dřevo a možná i nějaký takovýhle věci. Tak, šup. Odevřít. A naházíme si tam 120 kusů dřeva. Doufám, že se to tam vejde všechno. Paráda, 200. Takže už jsem zpátky na svý váze. A Fluffyho. Jo, už mi to i běhá. Rovnou hodíme bobana tady. Pak mi to možná bude i lítat. Dobrý. Teď můžu přenášet hory. Tak pojď ty. Chlupáči. Jak je na tom vůbec? Hele, vykrmení 100%, není hladový, no to se nedivím, když mi tady žere úrodu. Takže Fluffyho hold budu muset prostě přes den zavírat, hajzlíka. Kde seš? Ježiš, on se tady seknul. Pojďte se na pivo, aspoň zatím. Tak, koukneme na kolony, jak se jim tam daří a dneska hlavně, jak jsem říkal, chci dodělat ten hangár. No pojď. Umístit zvíře F. A zajít dovnitř. A zavřít. No, takže tenhle ten nezbeda, ten mi fakt tu úrodu požírá, hejzlík. Tak, jak jsme na tom tady, přidat krmivo. Koukneme, kolik toho mají. 112, dobrý, tam mi můžu hodit něco tady z těch balíků. Kem vzít. Ne, myslí to jde hodit přímo do toho, položit, hodit, ne. Že já tam musím vzít k sobě, odevřít, balík sena, a vezmu k sobě. Může to točit, no říkám, teď si musím vzpomenout na to ovládání, jak jsem tady dlouho nebyl. Aha, takže odevřít, balík sena k sobě. Potvrdit, ale tam nějak to šlo rovnou do toho krmítka, ne? Přidat krmivo E. Ach jo, to zase bude něco, ty vole, než si na to vzpomenu. Jo, to jsem to vzal odsaď. Ach jo. Balík sena k sobě, oni nechtějí seno do toho? Aha, asi ne. Seno, práva, je dobrý. Pojď. Jo, takhle. No, říkám, dlouho jsem tu nebyl a budu se muset zbavovat těch věcí, aby mi zase neschnily, co máme teďko, srpen. 8 hodin, to ještě jde, 154, takže ještě něco se jim tam vejde. Aha, takže já to musím vzít vždycky takhle k sobě. Dobrý, no. Tak to, už jsem si odvykl. No, že to jde teda i nějak jinak, ale jsem samozřejmě zapomněl. 203, ale to jim stačí. Napitej jsem. Můžu potom vybrat nějaký seno, jak to vypadá tady, hele, tráva uschne za 33 hodin, takže ta ještě není. Něco mám tady dokonce vevnitř, paráda. No a jdem se zbavit toho bordelu a nalutit nějaký ty eternitový desky. Já vím 100%, že něco bude tamhle nahoře v tom lese, teď jenom jako čím tam pojedu, hele, kolony jsem chtěl zkontrolovat, protože si vzpomínám matně, že Spoustu toho chlastu budu potřebovat potom i na tu svatbu. Tak co máme tady, hele? Výroba pozastavena dokonce, jo. Takže rozdělat oheň. 4.
ten, co můžeme vyrábět rovnou. Takže prázdný lahve, ty mi docházejí, koukám, pivo. A mám poslední 4 lahve, jo. Tak budu muset někdy sbírat ty flašky. Protože tohle všechno 100% už budu potřebovat potom na tu veselku. Nebo ne teda všechno, ale spoustu toho alkoholu. Bude pravá polská veselka. Já nemám prázdné flašky, no, dobrý. Tak, ale něco bych mohl pálit, když už. Vodu tam mám, topení tam mám, takže nějaký ty kvásky, jestli ještě najdu. Ale tady nemám nic, kouknem dovnitř, jak to vypadá vůbec tady ve špajzu. Co máme tady? Maliny, sklenici, hele, to jsou ještě nějaký sklenice, láhev s vodou. Dobrý, no, tak si loknu hold, jasně. Budu chlastat vodu, abych měl ty prázdné flašky, takže to si vezmu k sobě. Já nemám žádný kvás zase, hotovej, borůvky, maliny. Med. Hele, tak to nechám až na tu svatbu. Dobrý, vejce vařený, můžu lupnout. No, nemám moc energie, minule nějak nefungovalo vůbec to kafe, takže musím potom uvařit nějaký kafe a můžu už moulat cigára, protože zase budu potřebovat ještě na to uplácení. Takže tady zkusíme, jestli jsem to nezapomněl, vyrobit cigára nějaký, dobrý, jak se to dělalo. Jo, vybrat papír, vybrat tohle a jo, jenom se tady pohybovat nahoru dolů. Minule se mi ani tohle nějak nedařilo, furt se mi rozpadaly ty cigára. Jo, protože s tím HDRkem, on mi zmizel ten bílej posuvník občas a já jsem vůbec neviděl, jak se mám hýbat tady s tou myší. Tak, díky za ten nápad s tím plotem, to je super, už to tam teda vypadá něco líp a budu si tam moc rozšířit dokonce i nějak tu zahrádku teda, díky tomu hroznému plotu. No, škoda, že z toho nebyl Eternit nějaký. Protože ten budu potřebovat úplně ze všeho nejvíc teďko na tu stavbu. Tak, ale já to už moulám, na co mám tabák. Tak to prostě už moulám. No, tak to je všecko, dobrý. A ještě kouknem na bomby nemám vůbec nic, protože když bych vyhodil do vzduchu nějaký ty baráky, tak z toho budu mít i ty bomby, no. Takže já nemůžu ani nic spálit. Maximálně vybrat med, tady zase slyším sbírat, paráda. Takže na medovinku, jeden kus medu, druhý, třetí. Tak, super, jak to stichlo. A kouknem do těch úkolů, to jsem úplně zapomněl. Takže co tam mám, hele. Pěstuj oves. Kolik ho vůbec chtěli? 30 ze 60. To už nestihnu letos, nový život asi taky ne, protože jsem zjistil, že když se narodí kuře, tak to se do toho nepočítá, myslím. Jo, ono to tady píšou dokonce, vychovej prasátko, ovečku nebo kůzle, dokonce i hříbě. Já myslím, že i tele dokonce, ale zrovna slepice se do toho nepočítají. Hele, no už jsem mohl zbalit, ale pak jsem ji nikomu nechal. Hele, daruj zásnubní prsten, no, to jsem si pak rozmyslel. Marušku ani nechci. Ovečce manky, nevím, která to je, myslím, že v tom městě dokonce. Ažovka, postav něco většího, no, jasně, to je ta stodola. Tak jo, takže těch úkolů tady není teďko tolik. Jdeme na to. No, něco jsem chtěl pálit, no. Jsme na tom s váhou, budu potřebovat strašně místa. Jo, vyhážu teda věci, které nepotřebuju, protože na nějaký tahání toho bordelu, tak budu potřebovat strašně místa, takže uvařený chlastcem, vejce, hele, vejce můžu prodat, anebo ne, teďko prdím na tyhle zásoby. Smažená ryba nepotřebuju. Med si hodím do špajzu. No, ono jako, já mám jenom pár věcí u sebe a stejně půlka váhy pryč, koukám. No. Hele, láhev s vodou. Dobrý. Takže máme další flašky aspoň. 3, ještě budu potřebovat jednu, abych si mohl vybrat tu druhou kolonu. Mlíko, maso, ale tohle všechno hodím do špajzu. Ať mám fakt co nejvíc místa u sebe. Možná kdybych si loknul něčeho dobrýho. No, i to mlíko dám sem.
Med taky. Takže to je všecko na vaření a cibuli taky. Z té cibule, jak jsem furt nevěděl, co s ní, tak jsem pak koukal, že v jednom z těch receptů je dokonce se něco vaří z té cibule a myslím, že dokonce prasák jí žral. Jdeme ještě podívat k prasákovi. Kolik jak si jich vezmu? 10 kousků vezmu k sobě a koukneme, jestli cibuli žere prase. Já myslím, že by mělo. Dobrý prase, všecko spase, ukaž. Jo, hele, tak zrovna tuhle cibuli nežere, jenom krmím, jo. Ale ten toho má dost, OK. Takže cibule jenom do nějakého jednoho receptu a možná i pak můžete sázet a prodávat. Takže tam mě teďko nezajímá potvrdit. Tak, kolik máme? 15 kilo. No. Že by ty náboje byly tolik kilo? Podíváme. To jsou 3 kilo jenom. 0,8, 2 kilo. Sekera, kilo. Aha, bambitka má 5 kilo, jo. No, to je ono. Dobrý, ale tu radši budu mít u sebe. Dobrý, tak jo, takže jdeme na ten bordel, na ty eternity. Takže jak na to vypadá Saida? Mám v kufru nějakou trofej, to mě nezajímá. Tak jdeme na to. Zbírat všechno. Všecko, co se do mě vejde, tak hodím k sobě a zbytek na Saidu. Prvý se toho zbavím. Co zbyde, tak by z toho mohly být i nějaký prachy. 69,75, dobrý, to se došourám snad. No, tak není místo. Dobrý, a vyházím to zase na Saidu. Takže potvrdit. Už ani sem se to nevejde, jo. 290, dobrý. Tak, ještě něco k sobě. 39 kilo. 57, jo, ještě mi působí to vysrání na chvíli. Jo, 75, ale když tam dojedu ručo, tak můžu být i přes váhu. OK. Doufám, že tam mám palivo, F-ko. Jo, 3,7 litru. Koukneme, jestli se dá cestovat, když máte přes váhu na té motorce, ale já myslím, že ne právě. Aha, takže jde, super. To jsem ani netušil. Hele, už tam opravili, jak na těch řídítkách. Tam blbnula nějak textura té brzdy, tak to koukám, že je opravený, super. Tak a tady u tohohle frajera to všechno prodáme, takže šup, potvrdit a prodáme i to z té sidy. Já myslím, že nějakým způsobem by měla jít i ta trofej. Uvidíme, kolik z ní bude peněz vůbec, že teď potřebuju hlavně prachy a hlavně ten eternit, takže šup, prodat a koupit eternit, kolik ho má, 30, no, toho moc neměl. Jo, a já nemám prachy hlavně. Dobrý, takže ho budu muset schánět i všude možně, no. Dobrý. Takže mi nevyšly prachy na internet. Dobrý, to by prodám trofej, z toho taky budou nějaký prachy. No, směj se, kde men zase. Dobrý, 99, no hele, takže i z těch trofejí něco nějaký pračky budou, kačky budou. Dobrý. Já myslím, že v tom lese, tam byly jenom miny. Nevím, jak ten eternit, no, ale můžeme tam zajet podívat. Takže teď stejně. Jo, no, teď si nemůžu vzpomenout ani na to řazení. Jeď dopředu, prosím. Teď co bylo tady z těch rozbouraných? No, tam vidím jenom kmeny. Takže něco vysomrmat je tady, ale zase se bojím, že teďko nebudou vidět ty miny, jo. Ale eternit. Co tam vidím, no? Doufám, že uvidím i ty miny. Tady ještě naštěstí nejsou, jo, ale to není eternit. To je všechno jenom bordel. Takže to mě asi nezajímá, ale. Jo, jenom bordel, eternit žádnej. No, uvidíme, kolik toho mám teďko u sebe. Maximálně ještě něco bylo nad tou naší farmou nahoře.
projdeme tady horem. Nechci právě ztratit úplně celý den. No a já doufám, že to je poslední, jako co po nás vůbec chce ta žovka. Říkám, kdybych měl minu, tak vyhodím něco do vzduchu, protože z těch budov 100% ten eternit nějaký byl. A nevím, jestli jsem lutil tyhle tanky vůbec, jestli jsem tady v těch končinách totiž se předtím pohyboval, podle mě ani ne. Můžeme mrknout. Svítilo, ale zase potřebuji páčidlo, že jo, k sobě. Ani nevím, v jakém je stavu. 75%, no, tak to už ani moc nevydrží. Když co tady máme v tanku? Ale nafta se hodí. Rovnou něco prdnem a myslím, že Fkem bylo vzít vše, přesně tak. Dobrý, tak tady nic, ani v dálce žádný ty desky nevidím. Tak, a nafta rovnou. Plnit palivo, paráda, 4 kousky, frčím dál. No, tamhle kdybych asi vyhodil do luftu ten barák, ale zase nemám ty miny, no, nemám prostě, nebo ty bomby. Musel bych zase nazbírat ty miny a někde se strojit tu bombu, ale vím, že 100 pro nějaký bordel ještě byl tady nad tou naší farmou. Hele, tam vidím desky. Ale to je zase tyhle prasák, jo. Tak pojď. Dlouho jsme se nezastříleli na čuňáka. Jo. Se utíká. Potřebuji ho vůbec. Vím, že na tu hostinu pak bylo potřeba nějaký zvěrstvo. Třeba z boku do hlavy, abych ho tady nemusel honit zase hodinu, tyhle. No, prdím na něj, potřebuji eternit hlavně. To je důležitější, hele. Vestičky, tak pojď. F-ko vzít, paráda, tohle je jenom bordel. Zase bordel, no tak aspoň vím pro příště, že tohle bordelu je tady docela dost, ale eternitu zrovna ne, no, paráda. Sebrat, všechno jenom bordel. No, já bych mohl zase prodat, že jo, tamtomu Šulinovi. Ale uvidíme, kolik poberem. 60 kilo, no, už nemám teďko tu megasídu z toho kadění raního. 59 ze 60, dobrý, ale něco si můžu hodit na sajdu ještě. Já jsem ji vůbec nechal, jo, dole, když jsem chtěl to prase lovit. Já myslím, že na tu svatbu zrovna jste potřebovali jedno zvíře, teď si nejsem jistý, jestli prase nebo medvěda. Něco určitě budu muset ještě ulovit, ale já se bojím, že mi to nezapočte, kdybych to ulovil teď. Takže počkáme, až nám to napíše ten úkol. Dobrý, a ještě můžeme pospírat nějaký bordel. Ten zase prodat. Kolik máme? 76. Dobrý, to se došourám dolů snad. Nemůžu se ani hnout, tak to jsme úplně na max, možná ještě tady nějaký to kvítí, já to ještě poberu, ty maliny, co to bylo, jakýho šlaka, tak odevřít, co máme tady, hele, tady máme jenom eternit, dobrý, takže šup, potvrdit, furt jsem přes váhu, jo, 72, jo, no, jsem stejně přes váhu, dobrý, ale zase mám ten bordel, ten můžu pak prodat. Tomu Šulinovi dole. Tak co tam máme? Trojku, no. Asi blbě rozjíždí. Dobrý. Takže něco jsme vyluxovali i za tou naší farmou zezadu. Já tam vedu, to je. Musím obět se. Jo, a ještě potom nějaký další haldy, ale nevím, jestli s eternitem. Můžu podívat, tak byly tamhle. Jenom omrknem, ať vím, co tady vůbec máme v okolí. To je jenom bordel. A, ale nějaký desky tam vidím vzadu. Yes. Tak ukaž, pobere něco ještě. Super, je destiček. No, to je asi konec.
No, bordel je tady fůra všude, ale... Je to zase nějaký zvěrstvo tamhle. Srnku. No. Něco z toho budu potřebovat určitě. Potom i na tu svatbu, ale říkám, teď na to prdím, jdem dostavit tu garáž a těžovka happy. Jak dva grepy. Nejde sbírat, nejde sbírat nic. Tak jo, takže jdem to tam dokutat. Myslím, že to šlo se rozjíždět, jo. Kolik je hodin? No, ono to docela letí tady. Čas letí jako zbysilý. O, tyhle, dopředu krávu. Já mám slepici, ale už budu mít aspoň garáž potom. Myslím, že tam psali do 2 hodin, že budu moc něco sklízet rovnou. No, brzdi, takže tady jenom kladivo tuším, vybavit do ruky. Eternit nějaký mám a jdem to tam teda doťukat, když se to chtělo. Ten tady mizí pěkně, kolik ho mám, 34, to by mohlo stačit, když tak něco ještě dokoupíme. Kaž. Ale ono to tam i ukazuje, tak kolik jich bylo potřeba, 16 na jedno to pole, jo. No, tak to se bojím, že mi nebude stačit. Kolik máme? 29. Jo, ale nebude jen tak. No říkám, maximálně zase prodám ještě nějaký bordel, protože nevím, kde ten eternit bych ještě jinde jako pohledal. 10 kousků a 16, takže 26 kusů ještě potřebuju teďko, jo. A mám 24. Tyhle, takže dvě desky mi budou chybět, jo. To je fajn. Uděláme si zase trošku prostoru. Jo, no. Bořek stavitel. Bořek. Už vím, jak se bude jmenovat tenhle ten díl, tyhle. Tak kolik? 6 kusů, jo? Tak to tam stejně ukazuje nějak divně. No dobrý, ale to zase prodám bordel a budu mít... A budu mít 6 kusů. Tady myslím, že už nemám nic na farmě. OK, tak tamhle, tam zase něco naházíme. Ať se zbavíme. Vzadu to má docela vyskládaný. Zase naházím na sajdu zbytek odsaď. Tohle bordílko. Co tam dolejem. Litránek. Ne, F-ko nechci. Ečko. Vzít vše. Jo, no to jde takhle. Tady jsem říkal, jak už jsem zapomněl to ovládání. Zde není místo, ale v sajdě ještě by mělo být 17. Šup, tvrdit. Ráda. Jo, a ty cigára, chtěl jsem někoho ještě uplatit těma cigárama. Tak, jaká je váha? 77, dobrý. Ale můžu zase vyhodit nějaký ty maliny. A naftu asi. Naftu můžu hodit do sajdy, vlastně tam ji můžu vozit, že? Je tam ještě místo. Dobrý, přesně. Bordel nějaký u sebe. Jedem, ať je to hotový. Protože já si nejsem jistý, jestli ona ještě po mně ta žovka vůbec něco dalšího bude chtít, ale zkusíme ten přesun. Je super, že to funguje, i když jste přes váhu na té motorce, to jsem teda fakt netušil. No a já budu muset teda pořídit ještě bejka k té krávě. No, dobrý, co zase potřebuju tady. Ale ty 4 mám. Jo, v kufru, aha, no takže jsem počítal dobře, chyběly mi jenom 2, ale jen měl v sajdě, dobrý. Přemýšlím, jakou řečí on na mě mluví, jo, tenhle ten. Ale co on vůbec má, svatební hity, tyhle, i ty desky budu potřebovat potom, no ale kolik za to chce, tyhle 224, jo. Protože na tu svatbu stopro budu potřebovat i nějaký ty desky. Jo, a on má poslední jeden eternit, jo. Wow. No. Tak to ještě budu muset někde hledat. No tak na pile jedině. Protože tam v lese nebylo nic, tyhle, kde ještě by mohl být eternit. No nebo něco vyhodit do luftu, no tak to jsem teda netušil, že tady ten už. že jsem ho úplně vybral. No tak mi chybí jedna jediná deska eternitu, jo, to je fajn. Ale ještě možná v tom jezde nahoře, že někdo bude prodávat. Něco o Musku by říkal, asi o Elonovi, jsou kámoši.
Ale 520, dobrý, takže i z toho bordelu jsou nějaký prachy. Drbí se na kulkách a já mizím zase, protože jasný, 4 v kufru, jeden u sebe, hele, tak já si to vezmu všechno k sobě. Dobrý, 5 kousků a musím ještě někde prostě... Musím ještě někde pohledat jeden. Ale kde by mohl být Eternit, tady? Přemýšlím. Tady ho má, ale tyhle přímo proti mně. To nejde sebrat, ukáž. No, jenom jako trapa. Ty hejzle. No, někde bude v těch lesích ještě. No, myslím, tam nahoře u kostela. Kde by mohl mít Eternit ještě. No nic, ale zajdem. Zajdem na to. Na to jezede tady nahoře, protože tam si za prvý potřebuji uplatit jednoho z těch dvou, ještě šmudlů. Myslím, že tenhle ten, jeden z nich, bylo něco takového prodávat, promluvit si, hele, to už mám na box, jo, ale ten zase nemá interní na ISO. Ten má jen ty stroje. Přibyl tam velký kombajn do toho překladu, ale no, tady ho ještě nevidím. Jo, to je potom, myslím, že s listonošem jsme se bavili, ten Eternit je jeden jako z úkolů. Teda Eternit, kombajn, myslím na Eternit. Mňam, hele. Zapálit si, jasný. Co chceš, nemám čas. Takže tohle si můžu ještě naklonit cigárama. Až. A nemůžu mu je dát, jenom zapálíme, soutěžíme, pokecáme. A ten ti zvětší zemnici, ale za 5000, no, takže to mě asi taky jako moc nezajímá, ale můžu tady s ním vykouřit aspoň všechny ty cigára, co jsem ubalil. Dobrý. Jo, zlepšuje se to ty stahy, takže toho si aspoň nakloníme tady. Předkouříme si ho pěkně. No, to bude stačit. Stejně na tu zemnici nemám prachy. Kolik já mám vůbec těch cigár, jsem jich balil. Jdeme. 4 ještě, jo. No, tak pojď to tady s tebou protrpím, ty. Mňam. Jo, už nemůžu víc kouřit, no. Zde ani nedivím, ty vole, takže čau. Ale ještě... Ještě to proběhneme tady, ale tady si myslím, že Eternit žádný nenajdu. No, protože ten se prodává, nakupuje zvířata. Jo, a Maruš je tady ta vlastně, z toho statku. Jsem nevěděl, kterou, ty vole. Kterou mi to ještě se snazí. Snaží nebrnknout, no, ten se jenom zvířata, ale kouknem, kdyby náhodou. Ne, Eternit 0. A kolik stojí ten bejk, ty vole? To je berán, kráva. Bejk je za 1400, jo, to se není tolik. No jenom. No, tady se mohu vzít ty vejce a prodat je zrovna. Je to tam Maruš, ne, tohle? Promluvit si. A jo, obchodujem, co tam má vůbec? Ty sazenice, no, ale z toho já teďko myslím, že nepotřebuju nic. Medakvas, ty vole, nějaký zase semena pšenice. Bych něco mohl pálit. No, no, tak tady nic, hele, mrknem, jestli tady nemá fakt někde ty disky toho Eternitu. To nedá dovnitř, jo, no, tam nic není. Co když si tam nedá ani vlíst. Mají prd. No, hele, tak to vezmeme přes pilu. Tím to tady vyluxuju okolo. Hele, tam je něco. Ne, jsou jenom nějaký... No, jsou balíky, které ani nejdou sebrat. No, tak jedině na pile, anebo v těch lesích prostě, no, to tam ještě vysomrovat. Tyhle mě chybí jedna jediná deska, jo, jestli počítám. Počítám správně. Něco, tak jdeme na pilu. Si tady mějte, hoši, počkej. Na pilu, ale dojedem takhle, brzdi. Co mám tady? Tam mám ještě něco. Mám nějakou trofej ještě dokonce. Co tam ukazuje na mapě? Něco červeného. Jsem tam něco zkosil, anebo to je mluvená zvířata, no. To je pro boha. Až na té mapě. Ale až pojedu zpěli, tak se tam zastavím. Ty vole, ale tady taky není jo nic. Ach jo. Co vy máte vy dva? Desky zase. Ten druhý, ten má to samý podle mě.
Obchodujem, ale a s tím ještě nemám ani vztahy naplno, ale stejně nemá Eternit. Jo, zase nějaký desky jenom. Dobrý, no, tak si tady u vás káknu, hoši. Už jsem vám tady postavil pěknou budku. Necítím potřebu. Já cítím potřebu po Eternitu, hoši. Ty vole, kde by mohl být? Ty lesy vypadají nějaký moc čistěnký. No, takže já tady budu hledat jednu desku Eternitu, jako jo. Ale neříkejte. Kouknu, co jsem tady měl za to ulovený zvíře, to mě to nezajímá ještě. No, tamhle je tank, no já fakt budu muset něco vyhodit do luftu tady nakonec. Tak, tady mám něco uloveného, co to bylo, proboha. Ale tamhle je nějaká mrtvola. Tady zkusil jelena, ani o tom nevím, jo. No fakt, že jo. Asi vím proč. Jsem se s ním nechtěl tahat. Takže tady nechám motorku. Mám ten Eternit u sebe, jo, mám, hele, dobrý, takže já se přemístím na farmu, vlastně. Na farmu teďko s jelenem. No a 16 hodin, ty vole, takže já budu rád, když stihnu dneska dodělat tu garáž, ty vole, tak to jsem myslel, jak bude veselka. No, jo, no zase. No dobrý, už jde projít skrz ty dveře aspoň. Ale toho si nechám, toho můžu vyvrhnout asi až v noci. Tak jsem na tom s jídlem, hele. Potřebuju trošku vody. A něco chroupnu, jo, jenže já nemám nic u sebe. Krávo. Takže, čup, rovnou něco sežeru. Cigára nepotřebuju, jo, a jdu teda dokutat schválně, jestli jsem počítal dobře. Že tady nemám žádný. No, já pak budu hledat jednu desku Eternitu. Jak to tak vidím. Takže kladivo hír. Ty vole, fakt, že jo. To mě poser jedna jediná deska, jo. Kolik je hodin? 17:20. No. Ty vole, dobrý. Ale já to vezmu pěšky teda, jasně, vezmu to pěšky na tu pilu. Jestli náhodou něco ještě cestou nenajdu. No, najdu hovno tady. No, jsem přesně čekal. Pojď. Jo, a pak nesmím zapomenout, něco mi tam dorostlo. Nebo mělo by dorůst ještě tenhle den. Ty vole, a co ten skrček tamhle tady až? Ten by mohl mít, ty vole, Eternit, ne? Možná nějaký. Ach jo. No, to je ta žovka moje, ty vole, jsem si zase vymyslel. Dobrý, hele, tady se nebudu vůbec zdržovat, prostě poběžím, dokud nějaký nenarazím. Jasný, kdo to hraje a vzpomene si, protože já jsem teďka tu hru od prosince, no, od prosince vlastně. A je březen, tak jsem tu hru nehrál, takže možná, jestli to hraje někdo častěji, tak bude vidět přesně, kde ten Eternit, ale bude. Jo, teď jsem se bál, aby se mi to nekouslo. Pozbírám tyhle ty lesní plody zase nějaký, protože ty se vždycky hodí na to pálení. Páleně, tohle, to je jak ta mapa nová. Do farmingu. To je samý zvěrstvo. Samý zvěrstvo, ale Eternit žádnej. No, kde by mohl být? Ještě u těch bunkrů možná někde. No, jak byl nahoře ten bunkr jeden ještě. Ale zkusíme tady Tadeáše, zkusíme toho malého skřeta. Je to nějaký moc čistěnký. A nebo u kostela, hele, ty vole, u kostela z toho bude něco. Ty vole, pokud tam nebude medvěd teda. To byla, myslím, moje druhá smrt tady. Jedna u miny a druhá na medvěda. Jo, ale myslím, že tady Eternit byl nějaký. Yes, ty vole, vidím ho, jsme zachráněný. Ráda. Vzít všechno, dobrý. No, ale nemám zase motorku tady. Kouknu ještě, co se tady povaluje. Tady jsem to, myslím, že vyluxoval. Jo, vyluxoval všechno. Dobrý. Jo, a spoustu bordelu tady máme ještě. A medvěda prdím. Navíc bych mohl dostat ještě pěkně čočku od něj.
Dobrý, takže jo, Eternit máme, takže jdeme na pilu. Promot to cigl, co mám tady za značku. Jo, to si můžu asi, jak se to vůbec odstraňuje. Odstraní vlastní bod. No, dobrý. Jak jsem lovil toho medvěda zrovna tady, myslím. Tak jo, takže na pilu. Super, doufám, že mi tady vyčarovali motorku ty dva. Ok, máme jí. No, a jdem to teda dokutat, dostavět. A kouknem, tyhle stihnu ještě vůbec tu žovku. Chci jí pochlubit. Šup. Já se bojím, že ona ještě svině bude něco po mně chtít stejně. Hele, kladivo. Pic, no, to říkám, ty vole. jeden jediný kousek. OK. Takže, zbytek si necháme na sajdě. Máme 18.49, tak kouknu do toho žurnálu. Tam teďko přilítnu zase s tím kladivem za ní. Ječko žurnál. Kde to bylo? Dobrý srdce Žofie, hele, postav něco většího. Co zase chce? Ty vole, najdí dokumenty, no. Náš starosta zjevně ničím naštval Žofii, takže chce mít na něj něco v rukávu, pro jistotu. Prý nedávno zemřelý František si vzal do hrobu komprou dokumenty. Ty vole, doslova do hrobu. Teď musím hrob najít a doručit to, co v něm bude. Můj snoubence. Ty vole, to je svině, tak ona ještě chce nějaký kompro materiály na starostu, jo. To jsem si vybral zase, ty vole, party. Dobrý, dokumenty pro Žovku. Musím dát pozor, aby mě kněz nespozoroval, takže... Tyhle někde na hřbitově něco zakopanýho, jo. No tohle už si vůbec nepamatuju. Takže to bude něco v noci, předpokládám. Dobrý. Tak si to kladivo můžu teďko strčit někam, dobrý. Dobrý, ale máme 100 dolů, hele, takže máme kde parkovat stroje. Ukaž. A uděláme si tady, jasně, uděláme si tady teďko pořádek na té farmě hlavně. Super. Super. Tak, hele, naftu ještě nějakou mám, takže tam rovnou smrdnem a Eternit. Teďko nebudu potřebovat, takže vyházíme věci. Přesně, uděláme si tady pořádek na farmě. Něco mi tady dorostlo. No, plevel zase vidím. Zelí. Ještě není. Ale odstranit plevel. A je to, že najednou to jde. No, dobrý. No, jsem si říkal, že tam rostlo nějak moc. A nevypadalo to jako... Dobrý. Ej. Tady, odstranit plevel. Jo, to je ten jeler. Já jsem si říkal, tyhle, co by tady... Co to tady na mě čumí. Ale mrkev 27 hodin. Hrášek 22, takže to bude až zítra. Ještě nějaký plevel. Yes. 27. Tabák dokonce. To bude až zítra, jasně. 22 hodin. Aha, ty vole, začíná tma zase, držobu. On má zase hlad. No já musím něco vypálit určitě na tu svatbu. Použít. Dobrý. Začít. Budeme mít maso aspoň nějaký. Aha. Skoro tma, ty vole. 20 hodin. No jo, ale zase budu moc vlastně za tím knězem, ale tam chtěli něco vykopat, takže předpokládám, že akce lopota ještě bude. Tak, co máme tady? Barvu. Tady mohl bych si natřít tu novou 100 dolů, ale to zase budu mít málo té barvy. Vyhážu součástky, ty nepotřebuju, co jsem nalutil v tom tanku. Co mám tady? Jo, to už mi nevyroste. U naftu. No, uvidíme, kolik máme v traktoru. Jak to poznám, kolik je tam barvy? Hele, 100%. 100%, jo. No tak pojď, jdem si natřít 100 dolů teda ještě. Veď má žovka radost. No, se bojím, že mi jako nevystačí. Navíc mám takový zvláštní barvy. No, vůbec tady červený střechy, ukaž. Červená hír a jde vůbec natírat to nahoře. Co se děje? Nic se neděje. Je to vůbec natírat? No ale. 30. Ty vole, no tak to je pěkný. Takový krvák. Tak to bude být Jovka radost, ty vole, hned tak přijede. No, ještě jsem jí nezbalil, ty vole, už si dělám tady iluze. Zase šmoulu, jo, pěkně. No, to jde docela. Ty vole, mohlo to být horší.
Mohlo to být horší. Já jsem chtěl střechu jenom natřít. No, dopadlo to takhle. Ej vole, až ještě, až to bude modrý celý. No, asi lepší. Tu červenou si nechám na střechu. Ukaž, jestli neupravili tu motorku náhodou, ty vole. Ne. No, protože motorka jako jediná nejde natírat, jo? No, prostě mi nejde do hlavy, ty vole, tady. Dobrý, ale zmizel ten plot, ale ty vole, už mi tam rostou slunečnice. Very nice. Very nice. Co žunknou, hele, a můžeme se teda vydat za tím knězem. Já nevím, jak natřít tu střechu, protože nemám... nemám žebřík, že jo, ten mám od loňský zimy u toho kněze nahoře, hele, tady zase ještě plevel u mrkve. Jo, vole, no, tak teď už ani jak tam nemám ten plůtek, tak nevím, co je záhon. Cibule 12 hodin. No, toho vidím zas. Hele, cukrová řepa, paráda. Jsem věděl, že mi tam něco má dorůst. Takže zase bude cukříček, ty vole. Dobrý, tak dám vařit cukr. Na to myslím, že potřebuji jenom tu cukrovku a vodu, doufám. Tohle možná máslo nebo něco ještě. Tohle bude až druhý den. Mrkev, mrkev taky. Hrášek. Co je tohle? Je to plevel, jo. Nevím, jestli ten plevel má jako vliv nějaký. No, teď to tady vypadá zvláštně bez toho plůtku, ale dobrý, poradili jste mi, jak se ho zbavit. Takže až bude čas, až budu mít ženu, tak si to tady pěkně. No, teď to vypadá divně, ty kytky tady. Hej, zase ta blha vlčí. Dobrý, takže maso. Maso asi uskladníme. Takže zase mám nějak moc váhy u sebe. A vyrazíme do toho. Jo, to je ta řepa. Semena cukrový řepy. Jo, ale ty si dáme potom, až budu sázet. Jo, ty desky můžu vyhodit. No, a to je všecko. A jdem zkusit něco uklohnit, než se vrátím od toho kněze. Aspoň tu... Cukr z řepy, 2 hodiny. Hele, tak na to mám všechno. Jenom musí hořet voda. OK, jdeme vařit cukr, ať máme. Ty vole, začíná bouřka pěkně. Takže cukr z řepy. Jo, zase nemám vodu, jo. No. Tak jsem si myslel, jak tady mám všechno. Okay. No, vodu mám venku, tyhle zrovna tady. Plně bělík, pojď. No, takže ještě akce kněz, tyhle, to se zvědavej, co tam jako ta žovka. Co tam ta mrcha má schovanýho, to asi ani nechci vědět. Tyhle, jak se to tam... Jo, přes tabulátor. Ne? Ačko použít. Tyhle, já už ani nepamatuju, jak se dolejvá voda tady pěkně. Takže vařit. Cukr a můžu ještě běžet rovnou pro další vodu. No, já právě minule, když jsem to točil, tak jsem byl věčně utahaný a on už mi usínal. Už byl prostě grogy. A já jsem nebyl schopný vůbec ty věci tady dotáhnout do konce. Takže cukr. A budu potřebovat kafe nějaký, tyhle, co potřebuješ na kafe. Dřívý čaj. A kde je tady horká káva? No, na to se potřebuješ cukr. Dobrý. Takže cukr z řepy. OK. Tím můžu schovat. Vezmu koleso a jdem teda mrknout do toho. No, ty vole, se bojím, že zase usne, jo, protože jsem chtěl to kafe si dát teď, ty vole. Nic, no, vezmem kolo a jdem kouknout na ten hřbitov, protože je asi poslední, co stihnu dneska. Kostel. Je mi jasný, že než tam dojede, no, ty vole, tak už zase bude usínat, to je přesně ono, ty vole. Ach jo. No, no, ty vole. Vybral jsi s ženou, když má tohle světlo vůbec. No, má. Jo. A tady vůbec netuším, jako co mám hledat, jo. Jaký hrob tam psali. Tam řekni, že už bude chrápat aspoň. Jo, tady nikdo není. Ty vole, kaž. Skočit, no to toho vidím, ty vole. Asi svítí takhle, nedá. Co
Teď doslova. Hele, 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 co je, co tam bylo? Tam něco bylo. Tam bylo. Tady, co to je? Co to je, Ečko? Někdo se nedávno hrabal v tenhle hrobu, kde je moje lopata? Ha, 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 tyhle, OK. Lopata hír a... Aha, kopat. A... Tyhle, a něco mám, ukaž, co to je. Netuším, co to je, ani nechci vidět. Přesně tak, ať s tím Joffy udělá cokoliv, stejně bych nechtěl být v kůži starosti. Tyhle, to bude mrcha. No. Chtěl jsi Žovku? Máš jí mít? Dobrý, takže jo, mizíme, než na nás přijde kněz. A jak říkám, zase jsem hlavně vyšťavený, takže jenom rychle domů. Jo, on je ještě unavený. Mhm. Přesně ono, tyhle. Ach jo. Takže teď mi zase párkrát usne a dá se na banjo po cestě určitě. No, kudy. No, ještě bych se mohl rozsvítit. Ano, to je přesně ono, tyhle, co já pro tu ženskou neudělám. Všichni chrápou, tyhle, já tady kupu nějaký dokumenty. Jedem. No, ten je zase kantáre, kolik je hodin vůbec? 22. No, to bude akorát. Hlavně krávu. Zagarážovat. No. No, tak aspoň jsem to zvládnul. Doufám, že už nebude chtít teďko vůbec nic, tyhle, ta mrcha. Ale co já si pamatuju, když jsem to hrál úplně poprvé, tak jsem se dostal právě k té svatbě a tam na tu svatbu, tam toho bylo potřeba strašně moc, tyhle, těch věcí. A tu veselku. Tak, ještě nespí, prosím tě. Jo, ještě kousek. Už budeme doma. To je divný, že jde na tří kolo a nejde ta motorka, no. To nějak jako nevychytali kluci. Oni mi průběžně posílej, právě jak tam dělají ty aktualizace, tak mi posílej průběžně nové věci k překladu, takže já jako tuším dopředu, co tam bude, proto vím i o tom kombajnu, navíc oni to psali přímo v patch notes, takže to není žádný tajemství. A teďka myslím, že naposled tam přibyly nějaký další mise, takže na to se docela těším, ale už se budu muset nechat poradit od kluků, protože já jsem poprvé, když jsem to hrál úplně, jsem se dostal maximálně k té svatbě a tam jsem skončil. No, tak dneska jsem toho moc nevytvořil, ale garáž máme hotovou. Tak, kravka, pojď. Kravka zpět. Umístit zvíře. No. Já vím, no. Neboj, už jdeme. Zavřít. Ale prasáky tam taky. Klipice sedí na vejcích, ale to jsme zjistili, že jako nemá vůbec vliv na funkci. Co ty vůbec žerou? Krmení, kukuřici, ale ty tam mají dost, ještě 36, to jim vydrží do zítra. Takže, no, nevypálil jsem nic, ale se nedá nic dělat. Kravka má taky krmení. Loknem si na noc, mohl bych si dát, no, chtěl ti říct něco tvrdšího, ale budu potřebovat ještě. Tak a vyhodím někde, jestli to vůbec jde ten eterný. Nemůžu vzít, tak počkej. Co, nebudu tahat u sebe, ukaž. Eternit. Potvrdit, jo, dobrý, já se ho dám takhle. OK. To by šlo. Tak, a zase schováme ty barvy, ukaž, tady ještě se mohl něco. Co mám natřený tohle? Kdybychom si ještě udělali šmoulí. Šmoulí garáž tady, na noc. Až. Podle mě natírám, jo, ten cukr se mi vařil. Aha, ty vole, tak to jsem si udělal fakt šmoulí boky zas, no. Dobrý, takže v noci asi nebudu nic natírat, lopatu můžu schovat, ty vole, abych nebyl podezřelej. A půjdem chrápat, už je stejně zase ochrápanej, takže barvy, jo počkej, musím odevřít asi truhlu, barvy hír, druhá barva, to jsou ty dokumenty, to nechci ani vidět. Co bylo tohle semena cukrový řepy. Už tam stejně nevyroste. Dobrý, cukr hotový. Tak jo, co jsem chtěl, jo, vyvěsím si trofej, ukaž, co tady mám medvěda. Jasný, hele, tak si hodíme někam trofej zelená. Nejde to? Jo, dobrý. A lopatu můžu asi schovat.
Dobrý, a jdeme spát. Zbyly mi 4 cigára. O, nakonec to šlo, hele. Cukr se uvařil. Krkáva, limonáda. Mozky, já jsem nějak neměl natřený ty dveře minule ještě. Jo, dobrý, to už jsem natíral. Ty vole, takovýhle lítačky, jo? Jak v salonu. Kovbojským. Dobrý, hele, cukr hotov, jasně, sundat, za 4 minuty to vyhasne a jdu chrápat, paráda, máme 4 cukry, dokumenty pro žovku, jelení kůže, no ty vole, on už mi zase chrápe, vystoje, ty vole, ještě vydrž, ty vole, aspoň do postele, joudo. OK, tak co to bylo, červenec, kaž, srpen, jasně, 23:47, tak pěkně jsme to stihli před půlnocí. OK. Takže příště září, to už nám snad dokvete nebo doroste úplně všechno ostatní. No, budeme se pochlubit žovce, takže už budou námluvy, ty vole, námluvy na veselku. Paráda, tak jo, jdeme spát. Jak dlouho. Ale teď si přispím trošku, 7 hodin bude stačit. Tak jo.